Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem je opět pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak nejnovější téma, horká novinka. Napsal jakýsi novinář Janek Kroupa článek a na základě toho článku, že prý chtěl Hamáček v Rusku jet do toho Ruska a vyměnit Vrbětice, že o nich bude ticho, za milion dávek Sputniku. Jak se to dozvěděl, tenhle Kroupa, nevím. Je to známý člověk, který už se kolikrát seknul. Ale na základě toho se svolala mimořádná tajná schůze a dokonce si představ, který jsem se přečetl, že se tam kontrolovalo, aby tam nikdo neměl telefony, tašky, počítače, aby si to někdo nemohl nahrávat. Pozvali si tam velitele všech našich bezpečnostních složek a nakonec se tam ty poslanci hádali mezi sebou. Co tomu říkáte? No, je to typický obraz naší politiky. Co dodat, jako to je aktivistická politika, která se nezakládá na pravdě, právu, zákonu, na ničem. Já jsem si tady připravil takovou zajímavost, co to je vlastně aktivistická politika, ve které se už delší dobu pohybujeme. On je to v podstatě fašismus. Jo, to jen tak mezi námi. Kroupa nebo Kundra, ono to vyjde na stejno. My máme řadu takovýchto novinářů, kteří si na něčí objednávku něco vymýšlejí. Nemají to podložené, jsou to dedukce nebo vyložené lži, někdy omaštěné polopravdy. Ale v zásadě je to přesně ten aktivistický styl, kdy nás krmí média něčím na něčí objednávku a nezakládá se to napravdě. To je otázka už těch Vrbětic. Tady je jasné, že ty Vrbětice byla akce na objednávku, tam se nic neprokázalo. Pokud by byli schopni něco prokázat, tak by s tím vylezli. Přece nemusí utajovat to, že nějací agenti tam lezou přes plot. Že kamery tam byly. To znamená, že oni buď nic nemají, anebo doslova vyrábějí důkazy ex post někde v Hollywoodu. No, takže to je neskutečná ostuda, která nevede k ničemu jinému, než že to škodí naší zemi. No a co s tím Hamáčkem? No takhle, když to řeknu na rovinu, Hamáčka žádná škoda. To je jeden z reprezentantů socialistických Hošanů, odchovanců paní Wolfové. Že těch tady máme celou řadu, ať je to Hamáček, ať je to Petříček, Prouza, Poche, Valachová, to teda není Hošan, i když tak někdy vypadá, jak se tváří. Třeba ho hraje, co vím je. No nevím, ale potom jsou tady další, že jo, starší, ještě Sobotku můžeme připomenout, z té starší generace Dienstbier. To jsou všechno aktivističtí politici, kteří odborně za nic nestojí ve směs a jediné, co umí, že prosazují jakousi ideologii a slouží cizáckým zájmům. Oni jsou v podstatě přesně to, kam dospěla sociální demokracie, která nakonec můžeme říct, že v té rotující spirále dějin se neustále vrací k tomu, že je to strana, která se tváří jakoby levicově ke svým voličům a ve skutečnosti leze do zadku nadnárodním finančním korporacím. Takže když to řeknu, v základě Hamáčka žádná škoda. To je jedna věc. Ovšem to tvrzení, které tady bylo prezentováno a které tedy vymyslel patrně na objednávku globálních lichvářů redaktor, já nevím, jestli je to redaktor, protože v našich médiích existují kvanta lidí, kteří vlastně ani nejsou vzdělaní v oboru. To jsou kolikrát různí učitelé a různí lidé s nějakým kurzem a ti nám tady předkládají informace, které ani nemají z vlastní hlavy, dostáv v podstatě jenom přebírají informace z hlavních amerických médií, ať je to CNN a podobně. Takže tady nemůžeme už ani mluvit o nějakých redaktorech, nemůžeme mluvit ani o novinářích. Jako názor prezidenta Zemana na novináře já naprosto sdílím, protože skutečně ta úroveň, ta strašlivě poklesla za těch 30 let, ne že by ti předlistopadoví byli ideální, ale většinou se tam novinařinou aspoň zabývali lidé, kteří vystudovali
obor a ten obor má určité zásady všude stejné, ať je to u nás nebo v Americe nebo v Rusku. Jo. Takže to je stejné, jako že někde jedna a jedna jsou dvě, tak to by jedna a jedna jsou dvě jsou u nás v Turecku i ve Španělsku. Takže těm lidem chybí základy a v podstatě jenom roztrubují něco, co dostanou nařízeno a nějakým způsobem to okoření a pak jim to vlastně před vydáním zkontroluje nějaký, řekl bych, politický vůdce typu Pého, Mitrofanova a podobně. No, takže ty výsledky samozřejmě podle toho vypadají a nejhorší je teda, jsou lidi jako Kundra, kteří teda patrně přímo jsou agenty BIS, možná i agenty CIA, kteří vyloženě vytvářejí na objednávku nesmysly, ohlupují lidi, zaplavují stát nepravdami, falešnými zprávami, znervozňují obyvatelstvo, provokují ke střetům a podobně. To je problém právě toho aktivistického stylu politiky, což je tedy, jak jsem uváděl, fašistický styl, který se neopírá o zavedené zákony, neopírá se o pravdu, neopírá se o spravedlnost, každý si v zásadě dělá, co chce, pokud má krytá záda, tím, že se projevuje v oblasti té hlavní ideologie, to, kterou tedy je ideologie Německé Evropské unie, která vychází z koloniálního postavení vůči americkým nadnárodním korporacím, které využívají americký neoimperialismus k tomu, aby ovládli svět do formy globálního koncentračního tábora. Pane Kolere, co říkáte na to, že ve Vrbětice se přihodili v roce 2014. V té době byl ředitelem BISky generál major Lang a dodnes ho nikdo nevyslechnul. Nikde jako kdyby neexistoval, přesto nejede vlak. Vy nevíte, co dělá Lang? Nevím. Nevím, co dělá. Já jsem musel vypnout mikrofon, že jsem si kýchnul. Lang přece dělá ředitele Národního bezpečnostního úřadu. Aha. No ale proč Lang jako... je samo o sobě velmi zajímavá osoba, protože je to člověk s generálskou hodností, ano, který vlastně nikdy nemá žádné odborné vojenské ani policejní vzdělání. Je to původem zeměměřič, který vystudoval práva na té nejnižší možné úrovni, to znamená bakalář. A tenhle člověk, který je generálem a byl to teda šéf BISky. Ano. Jo. Takže jako i už toto je zvláštní a musíme si říct, kdo ho tam dosadil a pro koho dělal. Jako asi situace je vcelku jasná, podle mě je to člověk z TOP 09, když to řeknu na rovinu. Jo, ale každopádně v tomto je určitě i ve stejné pozici jako Koudelka, to znamená, že je velmi dobře zavázaný na přátele za oceánem a on si ho nikdo netroufne moc obtěžovat, protože by mohl nedostat bezpečnostní prověrku a měl by konečnou v politice. Já si to můžu dovolit, protože se politikou neživím, ani se do ní nechystám, takže si můžu dovolit kritizovat i pana Langa. No ale právě on byl v té době ředitelem BISky, tak logické by bylo, když to BISka musela vyšetřovat, protože jak by to najednou po 7 letech vyšetřila, to museli tehdy, a nikdo se ho na jeho výsledky neptal, nikde jsem se nedočetl. Protože z něj mají zaprvé všichni strach a to ze dvou důvodů, protože to patrně je člověk pracující tedy pro CIA, která dneska tady šéfuje, že žádná BISka tady není, to je CIA.cz, to je komediální podnik, že jo? To je jedna věc, takže on je v podstatě neprůstřelný. Protože co se týče zase našich zahraničních bratrů, ty mají kompromitující materiály, počínaje druhou světovou válkou na kde koho z našich politiků, takže stačí po nich jenom hrábnout. To je první věc. No a druhá věc, jak říkám, je to ředitel NBU, on teda dosahuje, myslím, zrovna už teď důchodového věku, takže by asi bude pomalu střídačka, uvidíme. Jo? No takže tento člověk je v zásadě neprůstřelný. Dobře, tak ponechme stranu generál majorem, jsem se dočil, že je generál majorem a to je zajímavý, že nemá vojenské vzdělání a právník je jenom bakalář, tak by ho nedali nech dělat ani koncipienta. Ale proč tedy nevytáhnou... Jsme přesně u té aktivistické politiky. Ano. Není zájem, aby řídili stát odborníci, ale lidé, kteří plní ideologické rozkazy, především teda z ciziny. Je to tak, bohužel.
Rozumíte, mě strašně vadí, když už to, já jsem přesvědčen o tom, že to je zpravodajská hra celý Vrbětice, tam to vybouchlo jasně, tam se rozkradly muničáky a aby se to zakrylo, už jsme se o tom bavili, ty samopaly a tak dále. Ale, že nikdo z těch hlupáků nevytvoří nějaké závěry vyšetřování z roku 2014, 15, 16 k Vrběticím. Závěry jsou. Ale ty závěry nehovoří o žádných agentech. No tak samozřejmě, tam nějaké závěry jsou a ty, podle mého názoru to už tehdy byla samozřejmě zpravodajská hra a tam český stát porušoval mezinárodní právo. Ano. To není otázka těch min, ty bych viděl jako úplně poslední, jo, mezi náma, ale tam se zcela evidentně vyvážely zbraně a munice do prostorů, na kterých bylo mezinárodní embargo schválené OSN, to znamená, že se to dělalo s velkou pravděpodobností úplně ilegálně, anebo se teda porušili zákony tím, že se to papírově udělalo legálně, ale v podstatě se vědělo, že to není pravda. Takže nakonec do toho spadá i otázka těch dvou mrtvých skladníků, protože tam jich bylo pět. Já jsem k tomu psal druhý článek, který na tom, na Nové republice. No a tam bylo zajímavé, že tam pracovalo pět skladníků, třem se nic nestalo a dva jsou po smrti. Už to je samozřejmě zvláštní, jestliže ti lidé pracovali všichni v jednom skladu. Takže tady je asi na místě otázka, jestli se někdo nezbavil dvou svědků. No, to je taky docela možný. Ale já teda, když jsem poslouchal prezidentův projev, tak jsem říkal, on ten pan prezident má pravdu. Tady potom paní Benešová, ministryně spravedlnosti, dokonce řekla, že těch vyšetřovacích verzí jsou nejenom dvě, ale že jich je víc, že jsou čtyři. Taky si kvůli tomu Babiš pozval na kobereček. Jo, takže tady z toho stihle náznaku je vidět, že to je v podstatě opravdu jenom bouda. Ale zeptám se vás jinak. V téže době bylo odhalený a zdokumentovaný v Rusku spiknutí proti Lukašenkovi, kdy měl být odstraněn, tedy měl být na něj spáchaný atentát. To mělo být teď, na 9. května. Ale oni to právě zjistili, aby se to zakrylo, protože u nás se o tom moc nehovořilo, že to bylo rozkrytý tím SR, nebo jak se jmenuje ten ruský bývalý KGB, jak se to teď... FSB. No, FSB. Takže oni to nahráli, ty agenty, oni je odposlouchali, oni je měli dokonce tajně na videích, pak to zveřejnili, no a zatkli. Pane Kollere, nemá se takhle pracovat? No to je logické a hlavně je to neprůstřelné. U nás patrně nemají v ruce nic, no takže utajujou to, že nemají v ruce nic. V tom je ten zásadní problém. Protože jestliže mají doklady o tom, že nějací ruští agenti tady byli, tak tím těžko něco prozradí. To ať povídají nějakým inkluzivním absolventům našeho školství polistopadovým, kteří volí Piráty, ale jinak já si nemůžu pomoct, ale... Tak se to dělá všude ve světě dneska, že když se na něco takového přijde a není důvod to zakrývat třeba z důvodu nějakého politického handlu, no tak se to vytáhne ven a pěkně se to ukáže, aby z druhé strany se nešířily pomluvy, že to tak není. No ale přesně tohle naše BISKA nedělá a já jsem hluboce přesvědčen, že celá ta komedie, kterou vytvořil asi s otazníkem agent BIS, takzvaný novinář Kundra pod vedením BIS, je prostě podvod, který měl napomoct k řešení řady problémů, to znamená odvedení pozornosti od operace Silence, kterou CIA totálně spackala a nechala si pochytat svoje agenty. Potom je to samozřejmě dostavba Temelína, teda Dukovan. Potom je to očkování Sputnikem V a nakonec je to samozřejmě standardní pokračování štvanice a vyvolávání nenávisti proti Rusku. Takže vlastně celá tato komedie neslouží k ničemu jinému, nebo možná ještě k něčemu, taky nejsem vševědoucí, ale především k splnění těchto čtyř úkolů. A ani jeden z těch úkolů není v zásadě v zájmu naší republiky. Tak teď se zeptám na jednu zásadní otázku. Hamáček, já ho taky nemusím. Hamáček je jeden z největších škůdců a kdyby vypadl z politiky včera, tak bylo pozdě. Hamáček není škůdce, Hamáček je politický ubožák.
Ale je to vlastizrádce. Ještě horší. Slovo vlastizrádce bych nepoužíval, protože to jako asi neodpovídá vyloženě z významu toho slova. Jo, to jako, tady bychom se dostali do dlouhých filozofických diskuzí. Je to člověk, který z důvodu osobního zájmu nebo vydíratelnosti neplní podle mého názoru svoji funkci, na kterou byl zvolen ve volbách, neplní svůj poslanecký slib. A podle mého názoru v podstatě nedělá nic jiného, protože navíc nemá, než posluhuje cizáckým zájmům. Takže mě by spíš zajímalo, jestli skutečně on plánoval, nakonec se to neuskutečnilo, protože to profláklo, jestli skutečně plánoval to, co mu dneska ten Janek Kroupa dává za vinu, že by vyměnil státní terorismus za vakcínu. Ale zeptám se ještě na jinou otázku. Pane Kollere, jak může existovat státní terorismus, když nikdo neprokázal skutečnou vinu těch dvou agentů, kteří měli notabene ještě předtím nebo potom otrávit Skripala? Ale státní terorismus samozřejmě existuje, se můžeme vrátit do Třetí říše, můžeme se podívat do dnešního Turecka, můžeme se podívat do Turecka roku 1915, že jo, genocida Arménů a nejenom Arménů, i Řeků a dalších. Takže státní terorismus je naprostou realitou, že stát může skutečně vykonávat terorismus nějakým způsobem, jak doma, tak v zahraničí. Ta takzvaná hybridní válka, což je mimochodem blbost, jo, to si můžeme někdy rozebrat, tak to není nic jiného, než určitá forma nebo formy státního terorismu. V našem případě těch Vrbětic tady je spíš o to, že z největší pravděpodobností o žádný státní terorismus nejde. A pokud, tak je to jenom nějaký státní terorismus ze strany neoimperialistů proti Rusku. Protože můžeme ten terorismus označit i řekněme v různých rovinách. A jedna z těch rovin je teda i nepřátelská štvanice. My jsme se dostali v podstatě tak daleko, že dneska se může mluvit o tom, že nenávist k Rusku dosahuje úrovně antisemitismu. Že v podstatě dneska to je Rus něco, jako byl kdysi Žid, to je něco naprosto strašného, kam jsme se dopracovali, a v obou případech je to naprosto irelevantní zhovadilá blbost, která vlastně má sloužit k lupičství a genocidě. Víte, já mluvím o tom státním terorismu proto, že státní terorismus, já samozřejmě vím, že existuje, ale vždycky si musím ptát, komu to prospěje, to ono staré latinské cui bono. A co by ti Rusové tím, že by vyhodili tej Vrbětice, co by tím získali? Kromě zvýšení nenávisti vůči své zemi, svým lidem, vůbec nic? Ale to je samozřejmé, to je totiž to, co já říkám stále dokola, když se mluví o ruské agresi. Řekněte mi, co by Rusko získalo útokem směrem do Evropy. No právě. Nic, tady není nic, co by Rusové neměli a kvůli čemu by měli riskovat jadernou válku. No. To je totiž to, na co nám ti různí hlasatelé ruské agrese, ať je to Pavel, ať je to Němcov, ať jsou to nějací Kundrové a podobní, ať je to šéf Bisky, že jo. Na to není nikdo z nich schopen odpovědět, protože jsou bez argumentů. To je přesně zase ta aktivistická politika fašistická, kdy se nevychází z faktů, nevychází se z pravdy, nevychází se ze zákonů, dělá se to na základě ideologie, potřeby, masové komunikace. My skutečně jsme se z určitých ohledů dopracovali na úroveň fašistického státu. Máte pravdu. A ono to je vidět i z toho důvodu, že já jsem teďka v poslední době četl několik článků na mainstreamových webech o Donbase a Luhansku jako o teroristech. To jsou teroristé. No to je na objednávku zase, to je tvrzení ukrajinské propagandy, že jo. Takže to je zase na objednávku proti Kratochvílovi a spol a asi všem lidem, kteří podporují právo národů na sebeurčení. Mimochodem, já bych připomenul Thomase Jeffersona, amerického prezidenta,
který zavedl do americké ústavy článek, nevím teda z hlavy, který vlastně opravňuje národ, aby se vzbouřil proti tyranii i se zbraní v ruce. To přesně udělali v oblasti Doněck, Luhansk a do určité trošku míry i na Krymu. A vycházím tedy z americké ústavy. Tak jaký terorismus? Byl Thomas Jefferson terorista? Byli američtí občané v roce 1776 teroristé? Američani ne, to ale byli teroristé v roce 18 a později v občanské války to byli Rusové přeci teroristi. Jo? Protože dneska je to v obráceném garde. Před 89. roce to byli vrahové z Wall Streetu a dneska jsou to vrahové z Nevského prospektu. Ano, to jsou žvásty, že jo. Ale faktem je, že nelze označit boj národů za sebeurčení, nakonec na jehož základě vznikla i naše republika, že jo, to bylo Vilsonových 5 bodů. Ano. A nebýt toho, že prezident Masaryk přesvědčil prezidenta Wilsona, tak a ten tedy využil toho, že odmítl rakouské návrhy a tím pádem boj českého národa za osvobození z 300leté rakouské okupace vedl k tomu, že vznikla Československá republika. Jo, takže Československo vzniklo na úplně stejných principech jako Doněck a Luhansk, to znamená odporem a i ozbrojeným odporem proti zločinné vládě. A právě proto jsou obžalovaní, oni pozatýkali jich 10, 5 hned pustili, tam ty potom pustili taky, ty současné době tam mají 2, věznějí tam Ivana Kratochvíla a toho pravoslavného kněze jménem Hadrava. Taky jsem ho poznal osobně, ale nějak jsem se s ním moc nebavil. A udělali z nich názorný příklad podpory terorismu jenom za to, že tam, a to já vím, že Ivan tam vez nějaké hračky a pro děti, jo, tak to je podpora terorismu. A to jsme přesně u toho zase politického aktivismu. Protože on vlastně neexistuje ani řádná definice terorismu, ale zhruba se dá terorismus označit, pokud mluvíme o mezinárodním terorismu v tomto případě, jako snaha o změnu politického systému násilným způsobem. Jestliže tedy se pan policejní vyšetřovatel a pan soudce domnívá, že Ivan Kratochvíl chtěl hračkami změnit politický systém na Ukrajině, no tak potom je to samozřejmě terorista. Ale jinak můžeme mluvit o politickém, teda zatím ne procesu, ale já nevím, kauze. Jak to nazval, politické kauze, která doslova do písmene připomíná metody, které jsme tady zažívali v 20. i v 19. století. Já myslím, že kdyby to viděl prezident Masaryk, že by úplně šílel. Ten by samozřejmě odvolal v první řadě ministra spravedlnosti, stejně jako kdysi odvolal ministra Slávika za to, že nechal střílet do dělníků. Bohužel nemáme prezidenta Masaryka, prezident Zeman má omezené možnosti samozřejmě, ale to, co se děje, to mě připomíná opravdu jako velmi, velmi nepěkným způsobem. Zase jsme u toho aktivismu. Mě to téměř připomíná jako soud se Sakem a Vanzetym v Americe, kteří byli v podstatě popraveni na základě nepravdivého obvinění. A nebo mi to připomíná, třeba taky můžeme mluvit o Dreyfusově aféře ve Francii, že kapitán Dreyfus byl odsouzen na doživotí na galeje za to, co nespáchal, jenom protože byl Žid. Že jo, můžeme mluvit o Hilsneriádě, to je přesně to samé, společenská objednávka katolické církve. Že jo, Hilsner byl docela obyčejný sociální pitomec, který mimochodem teda štval ze všeho nejvíc židovskou komunitu, do které patřil, protože ho živili. A on se flákal a nic nedělal. No a pak z něho chtěli vytvořit sadistického rituálního vraha. Že jo, jeho hlavním obhájcem se nakonec na politické scéně stal prezident Masaryk, teda pozdější prezident Masaryk, tehdy profesor Masaryk, a došlo to tak daleko, že sfanatizovaní studenti svému profesoru vytloukali okna a vyřvávali mu pod okny. Takže to je přesně stejný styl, který nemá vůbec žádnou úroveň, podle mého názoru nemá nic společného s demokracií. Jestli skutečně Ivan Kratochvíl byl začen kvůli tomu, že vozil hračky,
hračky na Ukrajinu, teda přesně řečeno do oblasti Doněck, Luhansk, které brání lidé, kteří chtějí nebýt Ukrajinci, chtějí prosadit svoje právo na sebeurčení, které je podle některých juristických odborníků důležitější pomalu než takzvaná lidská práva, která se vyloženě zneužívají v mnoha případech. No tak potom ano, potom se nedá nic dělat, potom je Ivan Kratochvíl terorista, protože vozil dětem hračky. Přesně tak. Na druhou stranu, já naprosto nechápu, teda takhle, už tím zbraňovým nadstavbovým zákonem, ten tisk 669, tak tam Hamáček prosadil v podstatě postavení vojenského, takových těch vojenských organizací nebo polovojenských organizací, jako jsou domobranci a vojáci v záloze, tak je postaven mimo zákon, protože ten zákon je tak gumovej, že tam můžou vždycky na něj skočit. A pane Koller, co si myslíte, skončí to u těch vojáků v záloze? A tak nebo já bych se... řekl jednu věc. Žádný stát na světě si nenechá bez kontroly fungovat uniformovou a ozbrojenou organizaci. To ať se na mě nikdo nezlobí, já jsem toto říkal několikrát, jednou jsem to probíral dokonce s lidma z Národní domobrany v rozhlase, v internetovém rádiu na Slovensku. To nepřipustí žádný stát. Jako zkuste to udělat kdekoliv v Evropě, od Portugalska po Rusko, zkuste to udělat v Číně, v Japonsku, všude skončíte v kriminále. To prostě žádný stát nemůže dovolit. Pokud ta domobrana nefunguje v součinnosti se státními orgány. Nic takového neexistuje. Národní garda. Národní garda je záloha americké armády. Jsou to v podstatě dobrovolníci. Jistě, ale jsou to z velké části vojáci v záloze, kteří mají speciální výcvik, včetně pilotního. Důstojnický sbor Národní gardy se rekrutuje z lidí, kteří jsou za státní peníze verbováni na univerzitách a je jim umožňováno odborné vzdělání, říkám, včetně pilotního. A tvoří první zálohu americké armády. To je o úplně něčem jiném. Jako naši, já to říkám stále dokola, naše národní domobrana se tváří jako američtí jezdci někde na frontiéru v 19. století u Mexika. Ale nic takového dneska nikdo nikomu nepovolí. Kromě toho jejich vedení, já to říkám stále dokola, pro mě Obrtel a spol. Jsou silně nedůvěryhodní, říkám to ne poprvé, tam je podle mě velký tah Bisky, která v podstatě tuto organizaci řídí. Myslíte si, že teda díky tomu, co jste teď říkal, takže nehrozí domobrancům? Já se totiž obával, proto je ta moje otázka, že těma vojákama v záloze to neskončí a že se můžou obrátit i proti těm domobrancům. Moment, pokud já vím, tak před několika lety ČS vojáci v záloze za mír se spojili s Národní domobranou. Tak o tom já nevím. A od té doby já jsem přestal komunikovat s vojáky v záloze, protože na Národní domobranu, teda přesně řečeno na její vedení, mám naprosto negativní názor. A jestliže se dali dohromady, tak tím pádem skončili i ČS vojáci v záloze za mír. Bez ohledu na to, že Ivana Kratochvíla považuji za kamaráda, za slušného člověka, znám tam asi 2 nebo 3 lidi, nebo jsem spíš znal, ale jak říkám, před několika lety jsem s nimi přestal komunikovat, protože tehdy se spojili s Národní domobranou. Tak já tady měl Ivana Kratochvíla v rádiu často a věřím, že tady zase ještě často mít budu. No jestli nechce mít jaksi na náš stát obrovitou ostudu, tak už by ho měli dávno propustit. Oni na něj uvalili, a bylo to zase v pátek, protože když tam někoho chtějí nechat dlouho, tak jdou na ten soud v pátek, byla na něj uvalena koluzní vazba. No to je ochranná vazba, že jo? To je na jednu stranu dobře, jo. Na druhou stranu, ona je časově neomezená. Musí být s každým kriminálníkem u jednoho stolu a na jednom záchodě. Takže uvidíme, jak to se s ním bude vypadat. Já teda
jsem zvědav, jak rychle bude připravený proces. Mám obavy, že toho tam nechají vyhnit podle mě půl otázka, roku. Jestli vůbec nějaký proces. To je taky otázka, protože vím o tom, že dva lidi z dělnické strany byli drženi rok v koluzní vazbě. No, takových případů bylo. Nakonec je pustili bez soudu. No, jsme u toho. To totiž celá tato akce podle mého názoru není určena k ničemu jinému než zastrašování lidí. Ano, zastrašování lidí, protože vojáci v záloze byli vlastenci. Ale oni jsou vlastenci. Já proti vojákům ČS, vojákům v záloze za mír, jako nemůžu říct ani slovo. To byli podle mě lidé, kteří měli dobrou organizaci, dobré lidi a nedělali vůbec nic špatného. Tam je zásadní problém v tom, že náš stát, aktuálně teda reprezentovaný ministrem vnitra Hamáčkem, jak říkám, to je snad jeden z největších ubožáků v české politice, no tak ty zásadně a všichni ostatní politici odmítají organizace tohoto typu. No, takže výsledek je takový, jaký je. Kdyby udělali to, já jsem navrhoval opakovaně, dával jsem to do programu třeba Trikoloře svého času, no jak dopadla Trikolora, všichni víme, že jo, takže tam se to jmenovalo aktivní záloha policie ČR, mělo to místně podléhat starostům, spolupracovat to s dobrovolnými hasiči a podléhat to v případě krizových situací vedení policie ČR. Nikdo se o to za ta léta nezajímal, všichni se tvářili, že ten návrh neexistuje. Podle mého názoru je to totiž hrubá chyba, protože policie vůbec žádné zálohy nemá. A přitom kriminalita vzrostla na 4násobek ve srovnání s rokem 1989. Ano, 4násobek. A teď si představte, jak to vypadalo, když byly povodně. A pokud by tady došlo k nějakým ozbrojeným střetům s nějakými migranty, anebo dokonce k válce, která vždycky vede k problémům, no tak policajti jsou úplně bez šancí a nemají nikoho, kdo by jim pomohl. Ano, to je pravda. Protože oni se všichni furt schovávají za armádní zálohy, jenomže ty takto specifikované nejsou. Za druhé jich málo. A za třetí, pokud by došlo k válce, tak armáda se bude starat především o svoje lidi a svoje doplňování z těch záloh. A bude všecko úplně jinak. Jako já úplně žasnu nad tím primitivismem myšlení vedení jak rezortu vnitra, tak rezortu obrany, že nějakým způsobem toto nepodchytí. Oni to v podstatě ale ti vojáci v záloze nabízeli. Já jsem tady, mám k dispozici i dopis psaný jak policejnímu prezidentovi, tak ministru obrany a vůbec na to neodpovídali, jo? Přesně. A to je přesně, oni chtěli být začleněni jako dobrovolní zálohy. To je ignorantství nejhoršího řádu, jo. Ono by patrně došlo, že část z nich by teda nebyla přijata z různých důvodů. Tady si zase nedělám žádné iluze. Jo. Ale na druhou stranu, ze strany státu je to neuvěřitelné ignorantství. Oni se všechno snaží natlačit do armádních záloh, ale to není z tohoto hlediska vůbec řešení. Navíc to byli většinou lidi, kteří, ty vojáci v záloze, kteří prošli výcvikem. No to byli vojáci v záloze. Tak to znají, že jo? No, tak to znají. Jo, všechno, co je potřeba. Co kdyby, my tady máme branou povinnost, v podstatě to ta nebyla zrušená, ale když to tenkrát chtěl herec, ministr obrany Stropnický zkusit, tak mu to radši rozmluvili, protože on chtěl zkoušet přeci tu cvičnou mobilizaci, tak mu to hrozně rychle rozmluvili, protože by se mu na to všichni lidi vykašlali a nevěděli by ani kam mají jít a většina lidí no tak vemte si, že dneska ještě mají někteří záložáci povolávací rozkazy na Slovensko. No právě, no, nebo na místa, které už neexistují. Jo, třeba na shromaždiště Kostelec nad Labem a tam už to není. No to je všecko zrušený, takže my nemáme mobilizaci vyřízenou vůbec, řekněme si to na rovinu. A to jak teda personálně, tak materiálně. Ano. Z tohoto hlediska jsme úplně na nule. To je přesně ono. A tito lidé,
kteří byli ochotní teda něco dělat. Ano, nabízeli jim spolupráci. Tak ti jsou arrogantním způsobem přehlížení. To je skutečně, to je tupost z hlediska politické reprezentace, jaká se těžko vidí. Ale tady je přesně vidět, že lidé typu Hamáčka, ale to je i z jeho předchůdci, že jo, že tito lidé nemají vlastně o bezpečnost této země vůbec žádný zájem. Nemají. Pojďme teď na další věc, kterou o mě žádali naši posluchači. A to, co říkáte na pana Šlachtu? No, pan Šlachta je podle mě zaplacený komediant. To je to samý, co pan Volný, že jo? To ti si můžou podat ruce a můžou dovolit společně a můžou si přitom drbat fousy a uši. Protože co je Šlachta? Šlachta byl patrně částečně placen kelnerem. Teď se teda musel posunout, ale já jsem se k němu už vyjadřoval jednou. Šlachta přišel s teorií, jak bude bojovat proti korupci. Ano. A co dělal v době, kdy byl u policie? Nevidím žádný zástupy zavřených korupčníků, který polapil teda slavný policejní důstojník Šlachta. Nechytil ani jednoho, co já vím. Aspoň nikoho nezavřeli. Tak s čím to tady vylejzá? Kromě toho, takovej program je úplná blbost, protože všichni dobře víme, že korupce stojí jako základem na Evropské unii. Pokud budeme členy Evropské unie, tak tady budou všechny ty státy hluboce korupční. Je to naprostá pravda, protože systém dotací není nic jiného než korumpování. Ale to je jedno s druhým, to kdyby to byly jenom ty dotace. Ale prostě tady, kam se podíváte, tady je korupce, na to existují odborné studie, že stavební státní zakázky jsou předražené o 50 až 300%. Ježišmarja. No jistě, my představíme dálnice dráž než Němci a podívejte se, kolik dostane zaplaceno dělník u nás a v Německu. No tak tady prostě toto je totálně korupční stát, počínaje teda privatizací od roku 90. A Šlachta kolik pochytal korupčníků za tu dobu? Ani jednoho. No já taky nevím. A teď tady bude vykládat, jak bude bojovat s korupcí? Volný žvaní něco o korupci? Volný by měl začít s tím, aby nám vysvětlil, kolik dostal za to, že odešel se SPD. Já jsem o tom hluboce přesvědčen, že to neudělal zdarma. A vůbec. Podle mého názoru, když někdo odejde z politické strany, za kterou by měl být zvolen, tak by měl vypadnout z parlamentu a nechat tam mít člověka za tu politickou stranu, která toto místo má. Naprostý souhlas, měly by se v tomto změnit zákony. Ano. Protože jakmile... Vzpomínám na ty dva kašpary, co odešli z ČSSD. Melčák a Pohanka. No skvělé, vidím, že si také pamatujete. Ano. A vím i proč. Já Melčáka jsem teda osobně znal navíc, teda, jo, protože pracoval na ministerstvu průmyslu a obchodu, jen tak bokem, nebyl to vůbec hloupej chlap. Potom. A jsme přesně u toho. Takže to je podle mého názoru věc, která není jenom morální, ale to je otázka vztahu takovéhoto přeběhlíka ke svým voličům. Ano, on byl tutově byl navedený. Já dokonce vím o tom, že byl nasazený tam, nebo se to traduje, že byl nasazený nějakým milionářem ostravským, který měl potíže se zákonem a potom ho zatkl Interpol někde ve Venezuele. No, protože ho nezatknul Šlachta, no. No, nezatknul Šlachta, tak ho zatkli ve Venezuele. Já jsem bohužel zapomněl to jeho jméno, já se na ty jména blbej, já je zapomínám jména. No a teďka dělají všechno pro to, aby škodili jediné vlastenecké straně v parlamentu, která má šanci ještě navíc posílit. To není jenom o jediné vlastenecké straně. To je obecně o likvidaci hlasů, které by se mohly spojit s cílem omezit vliv Evropské unie, omezit vliv NATO a omezit vliv těch, jak já říkám, globálních lichvářů a jejich neoimperialismu. Ale samozřejmě nejvíc to dopadá na SPD. Mimochodem, když jsem se podíval na ty záběry, co tam tedy Volný předváděl, tu komedii divadelní, no nezlobte se na mě, ale podle mého názoru to bylo předem připravené. Myslíte ten Flákanec? No to celá ta komedie no jistě. Kolem toho ve sněmovně, no, to bylo podle mě předem připravená šaškárna na úrovni starosty z Reporí. Já jsem o tom přesvědčen, já už jsem to i říkal tady v rádiu, že to bylo předem připravený, ale bohužel
No teď si vemte, že Volnýho teďko pase Jana Wolfová, která vlastně vychovala všechny ty mladé sociální demokraty počínaje Hamáčkem. Takže to byla komedie připravená vyloženě mezi socany a Volným. Navíc akorát sportovci tomu říkají timing. On to docela špatně načasoval moc brzo. To znamená, že on do těch voleb ztratí už glanc, řekl bych. Tak protože... on žádnej nemá, že jo? No takhle, říkám, on... To bylo na úrovni starosti z Řeporí, ale... co tam předváděli, se tam strkali jak opilí dřevorubci na zakarpatské Ukrajině v Kořálně. Volní mu tam lezla holá zadnice z kalho, to je reprezentant voličů. ale nevěřili byste, kolik lidí, především dam, starších dam, pan Volný okouzlil, abych tak řekl. A čím? Tou holou zadnicí? Já nevím, třeba. To svým křupanstvím nebo těmi keci. Vemte si další důkaz, že to je celé podvod. Je v tom, že Volný mu vytvářejí najednou prostor na Seznam. Jo. No jistě, když se tam párkrát objevil. Že jo, a všude možně se ho snaží nastrkat s jeho řečma teďko, jak bude bojovat proti korupci, nevím co, proti všemu. To je přesně k tomu, aby ho udrželi, aby on to jedno místo v té sněmovně mohl odebrat vlasteneckým stranám. Je to sprostá komedie a tady skutečně by byl třeba zákon proti přeběhlíkům. Tak on vystoupil z té politické strany, měl by ztratit mandát. Jo, jak to s tím naprosto souhlasím, ale jako potom by se mohl ucházet. Já osobně jsem přesvědčen, pane Kolere, že Volný nemá šanci. No nemá, samozřejmě, že nemá šanci. Stejně tak to jako pan Šlachta. To je co já jsem popisoval, já jsem se už za to i omlouval, myslím, v jedné relaci. To, co provedla Jana Wolfová, že jo, v rámci Úsvitu národní koalice, vzadu za tím byl schovaný Vít Bárta. Ano. No tam se přece vyrobilo spojení bloku proti islamizaci Úsvit národní koalice, mě tam ukecali, abych šel do voleb za ně. No a já, když jsem tam přišel na schůzi, tak jsem měl dojem, že jsem na schůzi pražské Havlérky, protože tam akorát oslavovali Havla, jsem měl chuť odejít pryč. Tím to začalo. Potom, no pak jsem zjistil vlastně, že tam jsou i příbuzenské vztahy na pražskou Havlérku, no a když už běžela kampaň a viděl jsem, jak to vlastně sabotuju, já jsem si říkal, no pro Krista pána, jako když já jsem do toho vůbec neměl, jsem tady za úplnýho blbce, no a samozřejmě ty volby podle toho přesně dopadly. Oni nemohli tam jinak se vytvořila, ne, tam se vytvořila politická strana, která byla určená k tomu, aby nevyhrála, ale aby odsála vlastenecké hlasy na to, že vlastně ty hlasy se nevyužijí tím, že ta strana neuspěje. Přesně to se jim povedlo a přesně to je momentálně otázka Volného, jak vy jste tedy říkal, nevím, jestli je to pravda, teda Obert. No, já jsem mluvil s Markem Obertelem a ptal jsem se ho na to a říkal jsem mu, že z mého hlediska to, že oznámil Volný, že za něj bude kandidovat, takže se zpronevěřil všemu, co říkal celá léta o apolitičnosti a on mi dal za pravdu a říkal, že pravděpodobně, že si to asi rozmyslí, že kandidovat nebude za nikoho. Nevím, to jsem s ním mluvil. Slovo pravděpodobně se mi teda dost nelíbí. No, ale ještě není rozhodnutý, já jsem s ním mluvil minulý týden. Jasně. Jo, takže nevím, ale každopádně já jsem tady čet knížku o Aleše Přikystala o těch domobranách ve světě a u nás a tam právě jedna ze zásad národní domobrany bylo, že nebudou podporovat žádnou politickou stranu a že nebudou v podstatě se politikou vůbec zabývat. A tím, když hlavně jejich... by neměli dělat Češka bezpečnostní informační službě. Ale tím, že ten jejich šéf v podstatě by šel kandidovat za kohokoliv, tak všechno tohle to spochybnil, že jo? Takže jo. To je jednoznačně. Ale pane Kolere, zajímalo by mě ještě jiná věc. Vy jste mluvil velice dobře o tom, že jsou tady ty partaje, ale ono vždycky před těma volbama vyroste spousta partají, takzvaných vlasteneckých. A já, když jsem si to spočítal v roce 2017, tak oni tyhle ty malé partaje sebrali těm vlasteneckým stranám, nebo ty malé partaje, které neměly šanci se dostat, 7% hlasů. Ano, a to je přesně ono, a to je přesně ten Volný, že jo? Ano. A to je Šlachta,
já nevím, kdo ještě se kde co, no Trikolor a taky neprojde, to je jasný, ty možná dostanou volební příspěvek, jo, teda, že ty by mohli třeba dostat nějaký 3-4%, ale taky neprojdou. Jo, i že tam jdou s živnostníkama, ty zatím spackali, co mohli vždycky, a se Svobodnýma, no, já nevím, no. Jako, takže to je taky takový divný slepenec. No ale tyhle lidi skutečně zase jsou určený především na to, aby pobrali hlasy, ano, a znehodnotili, ano, je de facto. Doslova je znehodnotili nebo anulovali. Přesně tak, protože oni nepotřebujou, aby tam byla silná vlastenecká strana, nepotřebujou, aby tam byly dvě třeba ty silné. A já tady zeptám se vás jinak, vidíte tady nějakou vlasteneckou, skutečně vlasteneckou stranu, kromě SPD, která by měla šanci uspět? Já tady totiž žádnou takovou nevidím. Možná jsem blbej. Já bohužel taky ne, protože pokud bude KSČM pod vládou Filipa Konečné, no tak to je komiks. Že jo, a Trikolora podle mě neprojde, a navíc tam mají dneska lidi, ať se podíváme na Payna, který je údajně americký agent, ať se podíváme na ODSáckou starou strukturu Tlustého, to jsou dneska hlavní figury u Trikolory, no tak to znamená opět na to Evropská unie, tak to už jako o nějakém vlastenectví nemá cenu se bavit, že jo, to už Trikolora odešla úplně někam jinam. Já jsem pomáhal svého času živnostníkům, že jsem tam měl kamaráda nebo kamarády, dělal jsem jim program a oni si tam stejně to na to nacpali, takže to nemá cenu, tyhle lidi jsou mimo, a jako pokud někdo tady chce mít Evropskou unii a NATO, tak ať nemluví o vlastenectví, tak je to slouha cizáků, protože tyhle organizace nám zatím nic dobrého nepřinesly. A nepřinesou. Nás vysávají z nás v podstatě především teda Evropská unie a Německo teda konkrétně ročně asi 800 miliard plus, protože máme, že jo, vysokou inflaci, takže minimálně 800 miliard korun ročně, vemte si, kdybychom měli 800 miliard korun kruce, no nebyla by to nádhera. Tohle z nás vyžírají především cizácké banky. Ano, ano, ano. Navíc já jsem někde přečetl, jak Šlachta se označil za vlasteneckou stranu, ta jeho přísaha, a kromě toho boje s korupcí také ale prohlásil na druhou stranu, že podle přísahy teda té jeho politické strany je účast v Evropské unii a v NATO zásadní a neměná. To znamená, že on zásadně nechce z těchto... To je dál než komunisti. Tak. Než teda eurokomunisti, pana Filipa. No tak jako... Ale potom k čemu má takové, jako, jaká je hodnota této strany? Teď nám nenabízí nic jiného než TOP 09. Nebo ODS, nebo KDU-ČSL, že jo? Nabízí novou... Tři hlavní strany, které můžeme poděkovat za to, že tady vládly. No a za těch 30 let, co tady vládly, teda v posledním období se přidalo ANO. A samozřejmě chvíli taky vládly sociální demokrati v rámci opoziční smlouvy. No ale... ODS, KDU, ČSL plus jejich klon KDU, TOP 09, no tak to jsou hlavní strany, které můžou za to, že tady většina průmyslu a dolů patří cizákům, že 800 miliard korun ročně z nás vysajou cizí banky, fabriky a Evropská unie, za to, že rveme naše peníze do naprosto nesmyslných a idiotských koloniálních akcí na to, a že nám teďko jde o krk, na základě toho, že na to se neustále pokouší vyvolat válku s Ruskem. Kdo za to může? Lidi, kteří tady 30 let vládli. No a právě on klidně řekne, a to má ještě tolik drzosti, že se označí jako vlastenec. Tak... No ale jako to nemá cenu. Ta strana nemá žádnou hodnotu, protože nenabízí nic jiného než zavedené opoziční, když to takhle nazvují, když je to k smíchu, protože ANO je ještě horší než ta opozice, že jo? Tak než tyto strany. To je prostě vidět, že Šlachtu někdo zaplatil, ať už to byl kdokoliv, protože jestliže říká, že oni si na to půjčili, no nevěřím, že to tedy dávají ze svých platů nebo výsluh Šlachtovci, to znamená, že na to dostali pěkný balík milionů, a to si jako někdo myslí, že přijde Šlachta, zamává ušima v bance a tam mu vysolí 100 mega. Jenom pro nic za nic? Ne. To tam musí mít sakra někoho
v té bance nebo toho majitele nějaké té skupiny těch bank, který no jasně, tomu Šlachtovi to dáme, on bude dobře přisluhovat Evropské unii a NATO. No. Takže to je taková strana na dvě věci a hlavně Šlachta měl chytat korupčníky v době, kdy tedy to měl za svoji pracovní povinnost, za kterou bral plat, a za druhý by nám měl vysvětlit, jak chce bojovat s korupcí v Evropské unii, když základem Evropské unie jsou lež, korupce a byrokratický teror. Zeptám se vás na další otázku. Skupina senátorů, pan Vystrčil a další takovýhle připravovali žalobu na prezidenta Miloše Zemana pro velezradu za to, že o Vrběticích řekl, zaprvé, že nemluvil celý týden, se k tomu nevyjádřil, a pak řekl, že podle informací, které má, takže tam nejsou žádné výsledky. Policie nikoho neobvinila, nikdo nebyl předvolán jako k soudu, takže se musí počkat, až jak to vlastně vypadne. A to je podle pana Vystrčila a některých senátorů, Hilšera a podobných zjevu, velezrada. Jak se na to lidí? Se k tomu ještě podepsali umělci vedení Kocábem. Ano, ano, ano. Dobrý. Tak se být prezidentem dokonce. Helejte se, to, na to je jednoduchá odpověď. Jestliže předseda Senátu nezná ani český jazyk a pojmový aparát, no tak tady je vidět, k čemu je ten Senát dobrý. Protože jako by měli tedy definovat zločin vlastizrady, jestli vůbec ještě tenhle zločin existuje mezi náma, když republika je rozprodaná cizákům a lidi kolem pana Vystrčila se na tom podíleli, že? To je první otázka. A druhá otázka je tedy, jak si to vůbec představují řešit, tento problém? No, jak by si řešili problém? Oni by nejradši zrušili ten zákon o přímé volbě prezidenta a vrátili by to tak, jak si to přeje Marek Benda z ODS. No jo, ten by se nejradši nechal sám zvolit. No právě. To by bylo koryto, pane. Pro jej a pro něho široké příbuzenstvo. Ano. Takže oni to potom nějak nakonec vzdali, ale zase no, se... Protože to je naprosto neprůchodný, to je blbost, to je opět aktivistická politika. Založená na lži, teatru a komedii. Já jsem objevil úžasnou knížku, která vědecky rozebírá fašismus, nacismus, a tam tohle je přesně popisovaný, ta aktivistická politika. Hmm. Přesně to odpovídá situaci v naší zemi. Že se neohlížejí se na zákony, neohlížejí se na pravdu, neohlížejí se na spravedlnost a drží se jakési zvrácené ideologie a představy. My jsme se skutečně dopracovali na úroveň fašistického státu. Bohužel. No ale co říkáte na to, že se ozvala naše Mirka teda Němcová, já ji říkám Milka. A svazačka. Ano, ano, ta kraděuska rohlíků. A ta, že... Ta jestli kradla rohlíky, tak akorát maximálně proto, že se se svazákama vsadila, že půjde krást rohlíky. No, že prý z hladu. No, určitě. V životě jsem neviděl, že by protekční svazák hladověl. No, já jsem neviděl za minulého režimu nikoho hladovět, teda. No, to je ono. Možná, že bychom se měli zeptat Dlouhýho, jestli taky krát rohlíky. No, ano, ano. Ale ona napsala, že s týmem právníků zvažuje odvolání prezidenta. Já bych to řekl asi takhle. Němcová za 30 let nevynesla a nepustila s prominutím z huby jedinou vlastní myšlenku. Tak si vemte, co je tohle za člověka, a to je reprezentantka ODS. A kandidátka ona na prezidentku. Ona skutečně nepustila jedinou vlastní myšlenku. Je zalezlá, vždycky hlasuje, jak jí nařídili. A když někde vyleze, tak akorát omílá to, co omílají všichni. Hmm. Takže vždycky někde vyleze a zaštěká. Já jsem se o ní bavil s jednou známou a ta říkala, no to je strašný. Ta ženská se za 30 let od té doby, co byla protekční svazačkou na Vysočině, nic nenaučila. To je přesně ten aktivistický styl. Ona nemá žádnou odbornost, žádnou úroveň, nevypadá k ničemu. To říkám, jsme se o tom bavili s klukama na Slovensku, tak jsem říkal, vy máte aspoň štěstí, že ta Čaputová aspoň vypadá trošku k světu. Je to ženská. Ale tím, co vás nevypadá, neumí se oblíct, je omezená
a nevypadne z ní jediná vlastní myšlenka. Ale... A o týhle parodii někdo napsal knížku První dáma české politiky. No potěš pánbů teda, jak vypadají ty ostatní, ty asi lezou po stromech. To je pravda. Každopádně je to nesmrtelná teta, ta tam bude volená furt až do smrti opravdu. No jistě, no ale vemte si, že toto je reprezentantka ODS. ODS, ano. Partaje, která pomalu 30 let, já teď nevím, jestli ODS byla založená v roce 91, jo, teď si to z hlavy nepamatuju, myslím, že jo. Myslím, že 91, ano. No tak v tom případě ona je 30 let reprezentantkou partaje. A to se v té partaji za takovou reprezentantku nestydí? On se za ní stydí i otec zakladatel dneska. No, já když ji srovnám s Mírou Topolánkem, no to se vůbec srovnat nedá. A ten taky není zrovna... No moment, Topole já znám osobně, jo. Ale on taky není zrovna, řekl bych, excelentní rétor a... A noblesní člověk. No, Míra vůbec není hloupej a když je třeba, tak umí mluvit, akorát, že je poděs. Ale jako Míra je schopnej vyprodukovat vlastní myšlenku. To je jako vás, o to jsem schopnej se vsadit. Jo. Vím, o kom mluvím, znám ho roky. Znám ho od jeho 15 let. No, jako premiér, ale moc dobře nepůsobil, abych se vám přiznal. Říkám, je to poděs, jo, ale není to hlupák. To jsme o něm neříkali, ale jako premiér nebyl dobrý. A který premiér byl dobrý? Řekl bych, že posledním dobrým premiérem, takým ucházejícím, byl Miloš Zeman. No, tak to nebylo dlouho. To je nebylo pravda. To dlouho. A ještě mi řekněte jednoho teda. No potom byl premiérem Václav Klaus taky. No, ale to už nebyla žádná sláva, protože za premiéra Václava Klauze se rozprodávala republika. Ano, ano. Mimochodem za Zemana teda taky. Za Zemana taky. Zeman za jeho premiérování byla dotovaná Česká spořitelna 28 miliardama korun a pak byla za polovinu prodaná Erste Bank. To bylo za Zemana. Ano, a můžeme si připomenout třeba Lva ve světě financí a tak dále, ano, že? Ano, ano. Kde je dneska Poldovka, protože Němci chtěli, aby se Poldovka zlikvidovala a přestala jim dělat konkurenci. Ano. Oni ti pánové mají máslo na hlavě všichni, ale no. Vladimír Dlouhý, Poldovka. No to není jenom Dlouhý. Ne, a ten se za to nejvíc za to. No tak Dlouhý odpovídá za celou situaci v průmyslu. Kdy byl minister průmyslu a obchodu. Ano. Takže ono všichni mají máslo na hlavě, protože ty si to měli nařízený, zkrátka, já nevím. Neměli jsme žádného premiéra, kterýho bych mohl bez uzardění říct, to byl dobrý premiér. Nebyl který takový. Bojoval za zájmy této země a jejího lidu. Přesně tak, nebyl takový tady u nás. Ale on to byl ten důvod, proč se vůbec ten 89. rok v té Evropě stal. On to byl ten důvod, proč se ti lidé těmi premiéry stali. Stali, přesně tak. Pane jinak kolere... by se jimi určitě nestali. Pane jenom kolere... si připomenu, já připomenu ještě jednu věc, když jsme u té kritiky, ať si užijem. Připomněl bych bohumínské usnesení. Ano. Tehdy přece ČSSD totálně podrazila vlastní voliče, přesně teda v socialistickém stylu, nespojila se s tehdejšími komunisty, kteří tehdy ještě byli vlasteneckou stranou, levicou. A lezla doslova do řiti KDU ČSL. Ano, ano. A pomohla v podstatě tímto zničení a rozkradení českého zemědělství a částečně průmyslu především ve prospěch Německa. Přesně tak, ano. Bohumínský sjezd to tento zazděl, ano, je to máte pravdu. Pane Kolere, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a potom budeme pokračovat ve 8:45. Co říkáte? Asi jo, když jsme to začali. Tak to dokončíme, tak jo, tak se budu těšit se 8:45. Je 8:45, je po přestávce a já volám pana Martina Kolera. Pane Kolere, slyšíme se? Slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. A protože taky. Máme tady hodně dotazů. Já bych ještě něco doplnil. Doplňte, ano, doplňte, prosím.
je to ke KSČ, KSČM. Jo. Takže za prvé, generál Pavel, teda dneska už civilista Pavel, který se předvádí v obnošené uniformě, v tom je podobný Čaputové, protože nic jiného nabídnout nemůže, že možná ještě jako dobře načesané fousy, tvrdil, že jeho vstup do KSČ byla chyba. Ano. Tak, to tvrdil. Já bych panu Pavlovi uvedl. Za prvé, jeho děda byl zakládající člen KSČ. To byl možná skutečně věřící komunista, kterých si můžeme vážit. Jeho otec byl zástupcem pro věci politické západního vojenského kruhu, pokud se nemýlím. Hmm. Takže komunista na třetí. Pavel vstoupil do komunistické strany velmi brzy a docela by mě zajímalo, když teda má tak špatný názor na svoje členství v KSČ, kdy vrátil stranický průkaz. No to, se ne, to jsem se nedozvěděl, nikde jsem to nečetl. To má určitě ještě dneska doma. Jo, takže to je komedie, Pavel vstoupil do KSČ z docela obyčejného kariérismu a rodinné tradice. Takže by neměl dělat z lidí blbce. No a tak, samozřejmě, přísahal a teďka přísahal druhým, aniž by tam tu přísahu někdo zrušil. No, to úplně tak není. Ona byla nová přísaha někdy v roce 90. Ale já se obávám, jestli nepřísahal ještě někomu mimo naší republiku. Ano. To bych viděl spíš, ale to jako nevíme, že jo. To si můžeme myslet. Ono jako to by je, my jsme se dostali na úroveň té kolonie, oni jsou ty štábní školy pro ty syny černošských náčelníků, no takže jo, tak proč ne. Nemusí být každý černoch v té škole. A druhou věc, co bych doplnil jako zajímavost, co mě tedy vadí na současné teda Filipovsko-konečné KSČM, je to, že oni mají řadu informací o našich současných demokratických politicích a ty informace nepoužívají. Proč? Z čehož, no proč? Protože samozřejmě za to mají svoje korítka, že za to mají svoji toleranci, přestože vlastně KSČ byla označena za zločineckou. No a samozřejmě ono to nese. Tak proč by tedy bojovali vlastně o tu nějakou komunistickou ideu, když mohou být euromarxisty a slouhy globálních lichvářů? Samozřejmě. To mě stačilo, co jsem slyšel o paní Němcové, o její minulosti. Ještě bych dodal, že je to paradox, předseda KSČM je jeden z největších plantážníků ve Vietnamu. No, to je jedna věc, že jo, jeden z nejbohatších advokátů u nás. Já teda ne, že bych mu to nepřál, jo. Já říkám ano, vydělávej, když to umíš, ale pro boha jako, tak se té ideje drž a nedělej z lidí blbce, jo. Buď tedy komunistou, byť bohatým, i když to jde dost blbě k sobě, jo. Ale řekněme buď, ale jako nebuď euromarxistou a nebuď slouhou globálních lichvářů. Bohužel, on se toho drží jak něco košile. No, protože to je firma, že jo, pro něj, takže jemu to vydělává peníze. No, je to neštěstí, no, ale tak ono to vypadá, že se tam možná ani nedostanou. No, pokud nezmění spřežení, je to docela možné, no to znamená, že i soudružka Konečná přijde o své zlaté korítko v Bruselu a nebudou už moc hlasovat pro rasistické deklarace, že, proti běložské. No, tak ona tam do konce toho volebního období zůstane, no, pak už ji tam nikdo nebude nominovat. No. Jo, jo. Takže máme první telefonát, já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady Bohdan ze Slezska. Aha, takže pardon, fanda tady pana Kollera. Jo, předseda fan klubu Martina Kollera. A chtěl jsem se dneska uchvatně v první hodině úplně bezkonkurenční asi dějiny. A ten závěr úplně patřil mistrům o paní Němcové, to bylo perfektní. To nás úplně dostalo jako ten, do baru tady. A chtěl říkal, že bude teďka až za měsíc. Ještě ne, ještě za 14 dní. Tak to je dobrá zpráva. To je prvá dobrá zpráva. Tak to máme další session, máme už naplánovan, tak jsem chtěl nezvedat jako krátkou chvíli a my jsme měli, jako knížku nám doporučil, že bychom si to měli přečíst jako zajímavou, na co teďka přišel. A tam něco vzpomínal v první hodině o tom, že to je fašistické nějaké ty politika. Ano, pan Kollér neřekl název ty knížky. Ano, jo, vidíte, tak to je, no, ano, tak prosím vás, kniha se jmenuje Fašismus. No.
Napsal to Noel O'Sullivan. Je to mimořádně dobře zpracovaná geneze fašismu z různých pohledů, anarchismu teda a jiných případně záběr totalitních režimů. Autor to napsal začátkem 90. let a já jsem se teda v přestávce díval na antikvariáty a kniha je nedosažitelná. Já jsem se teď chtěl zeptat, kde ji můžem koupit. Ne, kniha je nedosažitelná, vyšla dvakrát, já jsem teď o přestávce, jak říkám, proletěl antikvariáty, není tam jediný antikvariát, který by ji nabízel. Ale možná, že to by někdo šlo někde, možná, a to bylo v českém překladu? Ano, to je česky. Tak to super, tak to možná někdo bude, jakému knihu tam mám jednoho známého, takže by mohl to něco nějak někde... Tak může to být v nějaké knihovně, že jo, samozřejmě. Říkám, ta knížka je naprosto úžasná a přesně tam popisují vlastně ten politický aktivismus. Jako vlastně první varování před tím, jak to tady bude dopadat, přednesl profesor Burghardt v roce 1849, jo, a napsal, je to počátek období, kdy budeme muset projít všemi stupni zmatku, až se nakonec objeví skutečná moc založená na naprostém a neomezeném násilí, které bude pramálo záležet na volebním právu, lidové svrchovanosti, hmotném blahobytu, průmyslu a tak dále. A prohlásil, že demokratický ideál skončí jako domněle republikánské vojenské vedení. To je přesně to, jak se nám snaží nacpat jako prezidenty takové lidi jako ano. Jo, teda Pavel. Jo, a tady potom je celý rozbor toho aktivismu, jo, který je vlastně popřením historické tradice, která se vyvíjela od renesance až po první světovou válku. Takže děkuji za odpověď, těším se za dva týdny, tak ještě vám nebudu prát hodně štěstí na chalupě a i tak vám přeju všechno ve všem jinak štěstí a jste nejlepší host nejlepšího radia. Takže dobrou noc a těším se za dva týdny a jste skvělý. Tak dobrou noc. Mějte se hezky, naschle. Tak a jdeme na další. Podíváme se na první SMS-ku, Ježíš, tady je. Tak první. Dobrý večer. Kam až myslíte, že ta fašizace naší společnosti, jež opět zařadila vyšší rychlost, může dojít? Už teď se ta chátra začíná řezat mezi sebou, viz Hamáček. A co říkáte na politická prohlášení a aktivity nikým nevolené státní úřednice Drábové? Je pod tlakem nebo zblbla? Během uplynulých dvou let postupně otočila o 180 stupňů. Ano, ona otočila o 180 stupňů. Ano. U Drábovy je problém celkovýho jejího životního stylu. To je první věc. Ona je docela zvláštní, když to řeknu tak nějak. To je první věc. Za druhé, ona je skutečně dobrá odbornice, ale řekl bych, že z nějakého důvodu se z ní dneska už... Ona odbornici zůstala, ale stala se z ní propagandistka toho jednoho správného amerického řešení. To je velký problém Drábové. Co tam ještě bylo v té otázce, kromě Drábovky? Ty Drábové ještě, že otočil v roce 2008 Mitrofanov taky, stejně jako Drábová. Ale tak o Mitrofanově je zbytečný se bavit, to je typický migrant z Ruska, který kope do všeho, co je ruské a přitom tam vystudoval a mohl se v klidu vystěhovat k nám, z těchto lidí je mě úplně špatně. Přesně tak, to je všichni ti, co utekli z Ruska, tak potom na něj zvracej a to je přesně jako, to je ve všech politických stranách. Ti, kteří čím se větší to je komouš nebo komunistická rodina, tím větší antikomunista. Jsme opět u paní Němcové. A Štětiny. Dneska zabere času. A Štětina. No tak Štětina vůbec, to je extra případ. Že? No a ten už si užívá dneska svůj šestimístný důchod. Ano, ten už si užívá důchodu. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Zdraví vás posluchač Ladislav z Brna. A mám takovou... No, povídejte. Zapomínáte, že to nebude jen šlachta, kdo bude loudit hlasy vlastencům, ale i Blok Volného. Oni totiž My jsme o tom mluvili. Aha. My jsme o Volného bloku taky mluvili. To je to tež, co šlachta. Pan Koller o tom mluvil. No, a on si plácil s Černohorským. No, já mám zase jiný informace.
Já mám informace, že už se zase rozešli a že Černohorský by měl být volebním lídrem ANS, takže v podstatě, ať je tedy ten člověk kde je, tak to vždycky zabije. No, je to na videu, jsem se díval na internetu, 28. dubna si plácli a volně mu tam mazil hubu a on mu nakonec plácil, podali se ruku a Černohorský prostě tím, že na tu spolupráci přijme a přitáhne další lidi. Kdo? Kdo přitáhne další lidi? Že přitáhne další lidi. Ale kdo? Černohorský k Volnému. A kdo vám to řekl? Je to na internetu, jsem se díval na to. Prosím vás. Takhle, je třeba vycházet z toho, že co se píše na internetu, nemusí být vždycky pravda. Ale to je celý záznam, asi půlhodinové. Spolu. Ale jistě, ale není to pravda. Teda... To jsou všechno komedie. Jako, je to zásadní problém a jsme zase u toho aktivismu, že se nedostáváme k relevantním informacím. Já toho Černohorského teda osobně neznám, nic mi to neříká, takže si nemyslím, že by vyhrál volby. Ale každopádně, ať ten nebo onen, jsou to zase lidi, kteří jsou od někoho stimulováni nějakým způsobem, aby hráli komedii vlasteneckých stran a zlikvidovali fungující vlastenecké strany, které a případně vlastenecké politiky, protože je fakt, že i v některých stranách méně vlasteneckých ti vlastenci jsou, aby tyto lidi vyřadili. A především tím, že zlikvidujou hlasy, které by se normálně uplatnily ve prospěch tohoto státu a tohoto národa, nebo řekněme lidu. Já mám od jednoho zpravodajce, znáte ho určitě, nebudu ho tady jmenovat, informace, teda bejvalýho samozřejmě, tak ten říká, že Černohorský se objevil z ničeho nic, nic se mu nestane za to, co ostatní jsou zavíraní, tak on ne. A jenom pro pána posluchače, naposledy, když kandidoval na prvním jako volební lídr Aliance národních sil, tak volební výsledek byl neměřitelný. Jo, tam psali neměřitelný. To je taky spolek, prostě, který je napojený na Brusel, kterému se opravdu nedá věřit. Jo. To je přesně zase aktivistická parta, na rovinu řečeno. Já jsem se s nimi setkal jednou a vydatně mě odradili, musím říct. Nedivím se vám. Tam za nimi podle mě jsou bruselské peníze. No, oni tam právě spolu mluví, že by chtěli získat 5% všech to volba. No jo, to můžou chtít. A když tam natáhl Černohorský hodně lidí, a ještě to pak rozjedou velkým. No, prosím vás, ona, ta Aliance má za každou tu stranu 5, no tak možná, že se jich 50 vozve. Dajte za celou tu... Měli, prosím vás... Asi 1700 hlasů, to si jenom pan Černohorský myslí, že za ním půjde hodně lidí, on má nějaký fandy na Facebooku a to je všechno. Ty rozumíš? To jsem zažil, když byly ty naše volby, co zorganizovali teda Vít Bárta a Wolfová, no tak tam bylo taky sympatizantů na Facebooku, že jo, pro kolegu Bakalu a nakonec totálně propadl. No jistě. To je z toho. Dělal vlastně šéfa Klaky plzeňských sportovců. Hmm. Tam jsme říkali, no tak to je doma, že jo, když by jenom všichni tihle lidi přišli hlasovat figu Borovu, úplně propad. Takových případů je známý. Tak jo, díky moc, naschle. Takže děkuji, nebudu blokovat linku. Dobře, naschle. Tak jdeme na další dotaz. Ježišmarja, já se nemůžu dostat k konce. Tak teď je mu SMS-ku, protože jednou SMS-ku, jednou telefon, nedá se nic dělat. Tak, dobrý večer, pane kapele, dnes enormně rušeno vysílání. Možná u vás, u nás to nepadlo ani jednou. Otázka pro pana Kollera, kterého také zavím. Není cílem této nebezpečné šaškáry náš odstřihnout od ruského plynu? Zdraví Magda z Prahy. No jo, to je vlastně, vidíte... Paní Magda, správně, já jsem viděl, že tam je ještě pátý důvod a to je Nord Stream. Nord Stream, ano, Nord Stream. Děkuji. Paní Magdo, děkujem. Tak, teď je mu zase telefon, abych to vystřídal. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím skvělého pana Kollera. Dobrý večer a já chci jenom se vrátit k tomu očkování. Ježíš. Jo, je to opravdu těžká informace, protože to, co do nás dneska sypají,
v tom očkování, tak vlastně je to jenom nějaký test, protože je dokázaný, vědecky je dokázaný, že ty vakcíny mutují, jsou vytvořený na nějakou určitou mutaci. A ten vir mutuje neskutečným způsobem, myslím SARS-CoV-2, mutuje neskutečným způsobem. Takže ty vakcíny, které nám jsou implementovány, jsou bezcenné. A nikdo neví, co v těch vakcínách ještě je mimo toho, že mají působit na SARS-CoV-2. A to je právě důsledek toho, že nikdo neví a je to prostě šílený tohleto, protože tohle no takhle, vědecky dokázal. Dobrý, Pepo, děkujem. Takhle, to, co se používá na očkování, jsou za prvé vakcíny a za druhé genetická léčiva s RMA nosičem. To jsou dvě různé věci do určité míry. Vakcíny, to je Sputnik, to je Sinopharm plus AstraZeneca, zatímco genetická léčiva na bázi RM nosiče, to je Pfizer, to je Janssen a to je Moderna. Tady, co se týče pravých vakcín, no tak ty fungují na základě oslabeného viru. Tam je vcelku jasné, co tam je. A zatímco RM nosiče, tam je problém, že nikdo neví, jaké jsou dlouhodobé následky. Přesně tak. Je to šílenost tohle z toho a je to prostě biznis. Je to evidentní biznis nějakých vakcinovacích korporací, nebo jak bych to dneska nazval. Zkráceně se tomu říká Big Pharma. Ano. A opravdu je to šílený a mě nejvíc trápí to, že chtějí očkovat naše děti. Tak to nedopadne. Čelou noc to plánuje. Tam by chtělo se rozhodně postavit proti a donutit naše slavné politiky, aby za prvé dělali něco z léčivy, to znamená léčení, a za druhé, aby tedy přivezli to, co je nejméně problematické, což je stále ještě Sputnik V a potom ten nově vyvíjený Mir. Ano. Takže toto a tady skutečně podle mého názoru to nelze dosáhnout jinak, což ovšem je zase problém, protože všichni plašani se nechají očkovat jak o závod a radujou se. 2 miliony, jo. Přes 2 miliony Čechů už je očkovaných. Já jim to přeju, ať si to užijou. Pepo, musíme skončit, problém, protože tady máme spoustu otázek dalších. Jo? Děkuju moc za krásný pořad a mějte se moc hezky a hlavně pevné nervy a nebojásnost a ten zdravý český selský rozum. Díky moc, mějte se na shle. Ne, každopádně já vidím jedinou možnost, aby lidi se nenechali očkovat těmi genetickými léčivy s RM nosičem, protože to nakonec ty politiky donutí nějakým způsobem, že budou muset jednat o použití klasicky vyráběných vakcín. A za druhé budou pokračovat v premedikaci a v medikaci, na což kašlou celou dobu. Další dotaz. Zdravím, pánové, pan Koller jede jako vždy super. Můj dotaz, nechce to zkusit v SPD? Nejlepší ministr obrany Petr z Prahy. PS, bavorský premiér má Markus Söder, zvaný Sodolf, otevřeně řekl, že se bude očkovat v budoucnu přibližně každý půl rok a je to venku. Toto čeká i našince. Oni to tvrději. Zatím to ještě neprosadili. Ne, neprosadili. Jo, to chce pevné nervy, no, protože oni budou zkoušet všechny možné formy nátlaku. Je jasný, že někdo je v situaci, že se musí nechat naočkovat z důvodu, já nevím, že zaměstnání. Nebo jistě cestování, zaměstnání, že jo, to je bohužel jako nutnost, tam se tomu asi těžko lze uhnout, zvlášť když teda oni nenabízejí žádné rozumné řešení. No potom jsou teda plašani, kteří se nechali vyděsit, že umřou, když se nenechají očkovat. Někdo třeba umře, ale ten někdo mohl klidně umřít na chřipku, nebo přejede někde auto, nebo mu na hlavu spadne cihla na staveništi, nebo přepadnou nějací migranti. Helejte, jako nikdo tady nemá jistotu na věčnost. Hmm. Takže já jsem toho názoru, že lidi by se neměli nechat vydírat
lhaním a komediemi v televizi, na Seznamu a podobně a žvaněním, jak tato hvězda prosí, aby dostala vakcínu a tenhle komediant nebo sportovec si někde uhnal bokem vakcínu. Prosím vás, to jsou keci, to jsou komedie, jenom aby to lidi plašili. Dělejte, nechte se do sebe napíchat, RM nosič nebude. Já osobně se tímhletím Pfizerem očkovat nenechám. Já taky ne. Jdeme dál. Sláva rodu, zdravím všichni. Před časem jsem si zkusil v jednom článku na Seznamu pro sebe zaměnit slovo Rus za slovo Žid. No, jsme u toho. A vyšel mi z toho marast jako od Goebbelse či Himmlera. Mějte se fajní, Martin ze Slezska. Ano, má naprostou pravdu. Skutečně ta rusofobie, ta nenávistnost, skutečně dosáhla antisemitismu. No ono navíc je tady, že jo, nepřehlednutelný fakt, že antisemitismus nám vlastně zmizel a nahradilo takzvaný antisionismus, což je jako převlečený antisemitismus. Jo. A je zajímavé, že to podporuje Evropská unie a že to podporují dokonce i ty globální lichváři, což je naprostý hnus. Další dotaz. Teď mám zase telefon, protože jsme měli SMSku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard Soustí nad Labem. Já bych chtěl upozornit ještě na jednu teďka aféru, co se rozvíjí v televizi. Nevím, jestli jste o tom nemluvili a přišel trochu později. Nemám televizi. Že Hamáčka tvrdě tady napadali redaktoři, že chtěl v Moskvě vyměnit aféru z Vrby. Já vás zarazím. O tom jsme hovořili v první části skoro půl hodiny. Podrobně. Jo, tak pardon. Poslechněte si to. Upozornit. Poslechněte si to v záznamu. Ještě jsem vám chtěl říct, že jsem viděl film Nabarvené ptáče, jestli jste to neviděli, ale je to hrůza, co se dá vytvořit za film, který platil nevím kdo, ale je to příšernost, která občerňuje prostě Rusy na východní frontě, jako je to příběh chlapce židovského, který putuje v době války tam po východní frontě, no a Němci ho zachrání nakonec, ale všichni ty obyvatele tam jsou stvárněny úplně, je to k blití, no. Co byste chtěl? No, tam byly divoké poměry, což o to, na druhé straně tady máme vícero filmů, můžeme si připomenout některé, třeba Kdo chce zabít Sekala, tam naprosto sprostě pomluvili interbrigadisty ve Španělsku, přitom v té době španělský král ty interbrigadisty vyznamenával jen tak bokem, byla tam i manželka šéfa nemocnice a na Amose Komenského, bohužel si nepamatuju jméno, já se omlouvám. Jo, potom tady máme, že jo, Habermanův mlýn, to je další taková úžasná lež. Ne, tady se 30 let se tady vytváří propaganda, která vlastně má podpořit nacismus, fašismus, že to vlastně nebylo tak špatné a že jsme si tady pod tou německou vládou dobře žili, aby jsme byli spokojeni, že naši lidé můžou dřít jako hovada pro německé zaměstnavatele za třetinu německých platů, aby jsme byli rádi, že můžeme cpát do cizích bank stovky miliard a tak dále. Bohužel lidi jsou někteří tak tupí, že už tomu i věří. Je to tak. Takže díky, mějte se moc hezky. Díky, naschledanou. Další. Dobrý den, pane Kolere, co podle vás způsobilo vlastní výbuchy ve Vrběticích? S pozdravem, Mirek. Co způsobilo výbuchy ve Vrběticích? No tak Vrbětice byly především muniční sklad, takže munice, když to řeknu na rovinu. Tady by asi bylo správné říct, kdo. No a to je obrovská otázka. Já na ty ruské agenty prostě nevěřím. Já jsem toho názoru, že buď to byla nesprávná manipulace, ale odborníci, kteří nemluví v televizi, ti to popírají, že za to ti skladníci nemohou, je jejich názor. Za druhé to byl materiál, který mohl explodovat sám, o tom jsem mluvil posledně, což byla teda ta trhavina, která potila nitroglycerín.
No a potom to samozřejmě mohla být akce zaměřená na zahlazení stop ilegálního vývozu munice a zbraní z České republiky do zahraničí. Včetně toho, že teda někdo se mohl záměrně zbavit i těch dvou skladníků, kteří možná věděli, co vědět neměli, anebo nedej Bůh, dokonce byli možná tak neopatrní, že to chtěli nahlásit úřadům. Přesně tak. Já jsem, pane Kolere, nejsem odborník, ale z logického hlediska mi vyplývá právě tenhle ten důvod, že někdo musel zahladit ten nelegální obchod s těma zbraněma. Tak, tak. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, to je pěkný. Dobrý večer, vážení pánové. Němcová tu krádež rohlíku údajně zdůvodňovala bojem proti režimu. Zřejmě si chudinka myslela, že tak zrujnuje národní hospodářství, píše Olga Králová z Dobronína. Jo, tak tomu není co dodat. Takovýchhle bojovníků jsme tady měli plno a někteří byli vyznamenáni za třetí odboj. No. Vzpomínám si, že ministr Metnar vystavil potvrzení za třetí odboj i Halíkovi, který, jak známo, tedy fungoval na utajeném pracovišti státní bezpečnosti v protialkoholní léčebně a donášel na Havla. A potom také jsem se dočetl jeho kurikulum vitae, že on dělal dokonce pro nějaký výzkumný ústav kádrováka. Ne, on dělal kádrováka ne pro výzkumný ústav, ale pro velkou firmu, ježišmarja, teď i Babiš tam pracoval v té firmě svého času. Jo, takže to, on byl dlouhodobý kádrovák, byl výborně hodnocený a napsal, jak známo, proticírkevní knihu, která byla vysoce hodnocena proticírkevním pracovištěm dislokovaným v Brně. Kromě toho vystudoval proticírkevní školu Štázy v bývalé NDR a údajně byli na nějakém proticírkevním školení v Polsku. Jak známo, tedy on se prohlašuje za kněze, nemůže doložit ani studium semináře, ani vysvěcení. Tam asi není co dodat o tom, že je králem všech sexuálních úchylek, si taky už těbetají dokonce i tučňáci v Patagonii. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, Kapale a Kolere. Nejprve vám díky za vaši činnost a myšlenky. Takových lidí by dnešní doba potřebovala více. Otázka na hosta. Jak by pan Koller okomentoval Topolánkovo vyznamenání zločinců Mašínů a toho jejich komplice? Já dodávám, jmenoval se Paumer. A nebyl to ten samý aktivismus? Zdraví Jan od Olomouce. No, já bych řekl, že si pan Jan odpověděl správně. Je to jedna z věcí, kterou bych teda Mírovi, svému spolužákovi, rozhodně neschválil. No. Já bych jim to vyznamenání nedal a nechal bych celý tento problém usnout v klidu, až všichni aktéři zemřou, protože tam jsou dva pohledy, jeden aktivistický, druhý právní a morální, a já prostě ty Mašíny nemůžu zkousnout z toho hlediska, že podřízli svázaného člověka. To je úroveň Islámského státu. Víte, já jsem dělal s tím panem Paumerem rozhovor. On byl statečný, protože přišel do Čelakovic na debatu s lidmi a byly tam i dvě děti toho podříznutého strážmistra. Po něm byly dvě děti. A já, když on tam vyprávěl, že když tam vlezli, tak tam vlezli Mašínové podříznut stírat a on hlídal venku z pistoli Parabellum. A říkal, že měli domluveno, kdyby tam někdo chtěl jít, takže ho odpráskne. Na moji otázku, a co kdyby tam přišlo to malé dítě za tátou, ta holčička, ty bylo v té době asi 4 roky, měla by smůlu. Já jsem tu otázku zopakoval, mám to na diktafonu do dneška. Co byste dělal, kdyby tam přišlo to malé dítě toho strážmistra? Mělo by smůlu, mi odpověděl. To znamená, že by ho taky zastřelil. Celý pan Paumer. No, tam je bohužel, tam skutečně se dostali někam, kam neměli, ale hlavně tam je největší problém v tom, že oni především kradli a užívali si za to, nakoupili si motorky, nakoupili si moderní oblečení a tak dále, a teprve, když jim začala hořet koudel, když je tedy z bezpečnostní složky v zásadě odhalili, tak se dali na útěk, ale oni žádné velké škody nezpůsobili, podpálili pár stohů, no tak co vlastně udělali dobrého? Ti lidi v zemědělství to potřebovali k tomu, aby s tím podestýlali, případně krmili dobytek, no a oni to zlikvidovali, takže tady vytvářeli hlad. No to byli bojovníci, kdyby jako zastřelili Gottwald, tak řeknu, že jsou to borci. Ano, ano.
Anebo ale nějaký... to byly normální zloději a násilníci. Přesně tak, a navíc, já jsem o tom opravdu studoval to, kde jsem o tom psal, ty stohy, všechny stohy, co zapálili, patřily soukromým zemědělcům, kteří to měli v době začínající kolektivizace velmi těžké. No to měli takhle, oni soukromí zemědělci existovali až do roku 90, že jo, já sám nějaký znám. Já taky. Že jo, si pamatuju, jak soused na chalupě jezdil s koňma, že jo, a takhle fungovali úplně normálně a nebyli teda vůbec chudí, no. Jo, když to řeknu na rovinu. Sice se nadřeli, to je pravda, ale zase za to měli a nikdo je moc nešikanoval, jo, já nebudu rozebírat detaily, protože sousedi vědí, o kom mluvím, že jo, ale... Jako to, říkám, to, co předvedli Mašínové, to si akorát na ten odboj hráli. Ano, přesně tak. A koukali, aby se na tom namastili kapsy. Jo. To jako nemělo to žádnou úroveň, podle mého názoru, můžeme mluvit o něčem mezi islámským terorismem s prominutím a obyčejnou zlodějinou. Mimochodem, islámský teroristi, jak znám, okradou, co uvidějí. Ano, ano. No tak oni taky vykradli muzeum, aby měli právě peníze. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, ještě k těm Vrběticím. Nestačilo by zveřejnit rozhovor s těmi třemi přeživšími, co se zachránili? Vždyť museli být přitom přímo u toho. No, oni byli jasno. V jednom skladu s těma dvěma mrtvýma, že jo, to je na tom to nejzajímavější. Si... A jestliže vyjdeme z toho, že to teda údajně tedy začalo hořet, no tak logicky přece museli uhánět pryč všichni, protože tam najednou ty dva zůstali. Přesně tak. A já jsem viděl fotografie a video, no, z těch hasičů zveřejněný to bylo, jak to nejdřív hořelo. Jo, já jsem to dostal taky. Ano, a druhá otázka. Občas se uvádí, že to mělo bouchnout až po cestě, nejspíš až mimo naše území, protože to mělo jít přes Bulharsko. Jak k to témhle, není tak jednoduchý. Jak k témhle poměrné detailní informaci, kterou může přece vědět pouze jediná osoba, ale přišli. Posluchač Vláďa z Jižní Moravy. To je blbost totiž. To je výmysl, který může vyplodit nějaký kundra. Jo. Protože ono, jako té munice, bylo na několik vagónů nebo aut. A pokud vám vezmeme teda za základ dělostřeleckou munici, tak byste musel mít několik náloží v každém tom vozidle, protože to není tak jednoduché, ono dělostřelecký granát vám tak lehce nebouchne, protože má silnou stěnu z ocelolitiny a ta dost vydrží z hlediska tepla i přenosu energie. Takže tam by došlo k tomu, že by možná něco bouchlo a zbytek by se rozletěl po okolí. Já prostě tomuhle nevěřím, to je nesmysl a to napsal člověk, který o dělostřelecké munici toho moc neví a o pyrotechnice. Kromě toho té trhaviny na tu iniciaci by muselo být docela dost. Každopádně mi značná část té munice zůstala, jo? Takže by se pozbírala v podstatě a mohla by se použít znova. No právě. Je to podivný, já jsem... Ne, podle mého názoru tam jako to, tam je možnost opravdu teda té trhaviny, té tam bylo údajně teda dost, ale nevím přesně kolik, ta by to dokázala rozhodit, ale rozhodně je vyloučené, aby většina té munice explodovala. To by skutečně museli tam připravit odborníci na více místech náloživo a vědět, kam ho dát. Asi to tak bylo a bylo to jenom, aby se zamezilo zjištění, že to bylo rozkradené, že to bylo prodané proti. Že to je pryč, přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Je mi 67 let. 36 let života Zdravím. Jsem prožil v socialismu a zbytek dožívám v rozkradené zemi. Mladí lidé žijí ve lži a už se s nimi ani nebavím o životě před plyšákem. Stejně mi nevěří. Myslím si, že tahle země má pořádně našlápnuto k sebezničení. Nebo se pletu, píše Jirka z Jižních Čech. No, pane Jirko, jsme od sebe jeden rok a já s váma souhlasím. Já se toho taky bojím, abych se vám přiznal, pane Kolere, že spějeme k sebezničení. Opravdu se toho bojím, ale dělám proto všechno, co můžu, aby jsme se tomu bránili. No, dejte já taky. Já vím, na rovinu, mě za to nikdo neplatí, pro mě je to časová investice, že jo? A vzhledem k tomu, že nedělám do politiky, ani s tím nepočítám, no tak
je to v podstatě opravdu investice do spoluobčanů. To, co tady předvádím každých 14 dní a na střídačku každých 14 dní na Slovensku plus ty články. My děláme totéž za stejných podmínek, pane Kole. Po roku 2015 jsme neměli dovolenou. Stačí? Vy se užíváte populárně. No, ano. Takže další dotaz. Dobrý večer. Chci velice poděkovat panu Kollerovi a jeho slovenských spolubojovníků za naprosto skvělý pořad Casus Belli, Pavel Sturnova. Ano. Ten pořad je koncipován trošku jinak, tam je to honěné hodně teda do odborných částí, že to třeba kolega tam dělá radiolokátory, druhý tam dělá umělou inteligenci, jako je to na hranici pochopitelnosti, no, takže to je trošku jiný pořad než tento, toto jsou hlavně politické komentáře, když můžou mít nějaký odborný základ, třeba tu publikaci od O'Sullivana, ale tam je to skutečně jako značná část pořadu orientovaná vyloženě až odborně vojensky. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jindra z Pelřimova. Zdravím vás, pánové, můžu mluvit? Ano, můžete. Já bych se jenom chtěl vyjádřit nebo upřesnit ten telefonát toho pána z Brna, jak říkal, že viděl, jak si plácnul pan Černohorský s panem Volným. Já jsem shodou okolností náhodou ten jejich rozhovor taky viděl. Byl to rozhovor z očí do očí mezi nima, trval skoro hodinu, kdy pan Volný naopak pana Černohorského žádal nebo mu naznačil, že nemá zájem o to, aby pan Černohorský momentálně kandidoval za jeho Volný blok, protože to zdůvodňoval tím, že za panem Černohorským jsou už různý aféry a pokud by dal pana Černohorského nyní na kandidátku, takže by v předvolebních diskuzích nebo debatách nebo různých shromážděných musel jenom vysvětlovat a obhajovat to, co pan Černohorský má za sebou. Takže naopak si plácli, sám první podal ruku pan Černohorský panu Volnému a plácli si, že pan Černohorský se nebude účastnit kandidatury ve Volném bloku a bude ho jen tak jakoby podporovat. Takže takhle to bylo, takhle jsem to viděl na vlastní oči. Ano, já jsem to taky slyšel. Ale to je přesně důkaz, že směřují k tomu, ne aby síly spojili, ale aby síly rozdělili a neuspěli. A to nedělá přesně nikdo zadarmo. Přesně tak. Já jsem, nebo celá naše rodina, jsme dlouholetí voliči SPD, pana Okamuru sledujeme prakticky denně v jeho vystoupeních, držíme mu palce, aby se ve volbách zadařilo, ale s panem Černohorským jsem se taky setkal a to už kdysi, tuším, že to bylo v roce 2016, kdy jsme se zúčastnili na Řípu prvního koncertu Řípskýho skupiny Ortel a pan Černohorský pak pořádal pochod na Říp, tam nahoru. A tam taky řečnil, ale musím říct, že když jsem viděl tohle to, jak pan Volný ho zpracovával, tak mi ho bylo až docela líto, pana Černohorského. Mně je zase líto všech, kteří dají hlasy Volnému. Kteří dají hlas a proto já mám informace a většinou mám informace dobré, že právě Černohorský má být lídrem Aliance národních sil. O tomhle se tam nemluvilo, spíš mi to připadalo, že pan Černohorský slíbil panu Volnému, že se ničeho nebude účastnit a bude ho jenom propagovat. Naopak, a což mě dost jako pobavilo, zdarma asi ne, protože teď to chci říct, že pan Volný Černohorský mu slíbil, že za 4 roky bude na předním místě jeho kandidátky a to volby vyhrajou. Já pana Volného i Černohorského znám osobně, Černohorského dlouho. Takže pan Černohorský na tohle to podal ruku a říkal, že když to nedopadne, že bude chodit pana Volného strašit. No,
Tak ho bude chodit strašit. Tak díky moc. Takže takhle, tohle to jsem chtěl jenom upřesnit, že ten pán to zřejmě špatně pochopil, nebo to neslyšel od začátku, ale bylo to skutečně takhle, že naopak pan Volný požádal pana Černohorského, aby momentálně za ně nekandidoval, protože by mu to přineslo problémy v diskuzích předvolební. No, dobře. Tak jo, díky. Poslouchám dál, mějte se hodně zdraví. Žádat, aby za ně nekandidoval, to si přece někdo rozhoduje, ne? Tam si přece nemůže kandidovat sám, kdo chce, jak chce za někoho. Já vidím, že ti pánové v tom mají strašný zmatek. Ale já v tom, to byl jenom takový taktický tah. Co se týče ty diskuze, tak není nic těžšího. Pan Volný je chytrý chlap, dobrý rétor. Jirka Černohorský na něj nik nemá toto Jirku Černohorského uvaří normální průměrný inteligentní člověk na vařený nudli, ale já znova říkám, bude kandidovat za Alianci národních sil, no, jako vojenský lídr. Takže to vyjde na stejno, takže taky to bude zahozené hlasy. Přesně tak, přesně zahozené hlasy. Všechny tyhle malé strany jsou tady proto, a dokonce, pane Kolere, si myslím, jestli je někdo neplatí, aby vznikly ty nové strany. No, samozřejmě. Aby tajle... Co pak si myslíte, že Šlachta, Volný, anebo tady ta partička s tou svojí šéfkou, že to dělají za svoje peníze? No právě. To si děláte legraci, ne? No, takže to je účel. Účel. Vždycky před těma volbama vznikne takových velkých, takových množství stran, a pak se ztratí. Který mají plnou hubu vlastenectví. Ano, a ano. Předtím jste o nich neslyšeli před rokem. Ano. Teda ne o všech, musím říct, abych teda nežvanil. Jo. A po volbách o nich zase vůbec neuslyšíte. Přesně tak. Zase vylezou, když tak za čtyři roky. Za čtyři roky, anebo pod jiným jménem. No, přesně. Tak, další dotaz. Dobrý večer do studia. Senát mám za nejdražší LDNku v České republice. Co se týče parlamentu, tak tam právě probíhá soutěž o největšího idiota. Přiznám se, nechtěl bych být v porotě. To musí být strašná bitva. Teda. Zdravý posluchač Zdeněk, nechtěl bych být v porotě. Tak to je pěkný, ano. Tak tady je dotaz. Protože jako když vidím ten počet těch osobností tedy ve sněmovně, tak tam jako musí být strašná řeš. To jo, ale ten senát ještě řekl bych o kategorii horší. Senát je drahá a zbytečná organizace. Já spíš jsem toho názoru, jestli bychom s koncem funkčního období prezidenta Zemana neměli navrhnout zrovnou zrušení funkce prezidenta, protože když vidím všechny ty kandidáty, tak to nemá vůbec smysl. No, to je strašný. A rojí se jeden za druhým. No právě, no. Šaškárna, ostuda a nikdo z nich nemá žádnou úroveň. Nemá, jsou to komedianti a původníci a slouhové cizáků. Jo, takže skutečně jako bychom měli uvažovat zrušit rovnou pozici prezidenta a zrušit senát. Tady dá dotaz přímo na vás. Dobrý večer, mám dotaz na pana Kolera. Jaký názor má na PHDR Stanislava Balíka, který učil na Vojenské akademii ve Vyškově, a který má na YouTube kvalitní přednášku na téma Islámský stát? Neznám ho. Já taky ne. Tak jdeme dál. Zdravím, pane Kapale a pane Kolere. Kniha Fašismus je na úložto. Prosím, řekněte to lidem. Děkuji, Václav z Brna. No, výborně. Díky za zprávu. Já si to teda nechám od Martina stáhnout. Takže díky za informaci. Tak poslední dotaz, protože se nám naplňuje čas. Zdař Bůh, kniha o Sullivana Fašismus je dostupná ve formátu PDF na úložto. Zdravím vás i pana Kolera. Josef Čochtan Černý, takže další. Díky lidé moc. Čtěte, protože národ, který nečte, bude národem blbců a idiotů a slouhů. Jo, tady mám ještě jeden ten dotaz, já jsem o tom chtěl mluvit původně. Tak pane Kolere, vydržte, poslední dotaz, je velmi dobrý. Dobrý večer všem. Poprosil bych pana Kolera o názor na otevřený dopis 20 vysloužilých generálů prezidentu Macronovi a případný další vývoj ve Francii, potažmo v celé Evropě a u nás. Děkuji, Marian K. Severní Morava. Jo, to je hezký, ano, já jsem to zaregistroval. Generálové patrně chápou, že Francie je na tom hůř než špatně, ale co dál? Oni nemají žádnou moc. Nemají.
Zatímco Macron je podle mého názoru patologický slouhací zákon. Hmm. Tak když ti byl původně úředník v bance Rothschilda. No jistě, no to nebyl sám, že jo. Takových tady máme víc podobných. Ale tady jde o to, že za prvé je to slouha cizáků a za druhý, jako jak to chtějí řešit. To by museli ti generálové mít výkonnou moc a francouzská armáda už je rozvrácená, že jo. Tam se cpou migranti, je tam obrovský podíl feminizace, jako ta armáda dneska jde do kytek. A navíc Macron jim vyhrožuje, jestli to udělal, nevím, že jim seberou za tu revoltu těm vysloužilým generálům ty výsluhy a renty. No to jde o to, jestli to ze zákona může udělat, že jo? Já neznám francouzské zákonodárství. Kromě toho jako za prohlášení, to je jako problém. Nevím, já myslím, že to skončí tím, že to skončí ničím. Ničím. Skončilo to tím, že je podpořila Marine Le Pen a rázem jí vyrostly preference asi o 15% bodů. No, bylo by na čase, aby vyhrála. Bylo by na čase, aby vyhrála. Tak, pane Kolere, díky za váš čas a za vaši dobrou zprávu, že za 14 dní se bude náš pořad zase opakovat. A teď vám přeju, ať se vám dobře píše, ať máte ostré pero a hlavně dobrý zdravotní stav, protože ano, zdraví to je jediný. Popřál bych všem, ano, hezký a zdravý večer i budoucí dny. Přesně tak, takže díky moc a přeji dobrou noc. Dobrou. Takže vážení přátelé, opět krásné povídání s panem Kolerem a my si pustíme nějakou pěknou písničku na závěr. Pustíme si tady Baldu Matušku. Od se studia Beta je to všechno, já vám přeji taky dobrou noc.